Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji věrnost České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás. Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. Hospodářské noviny a před nimi Český rozhlas, to jsou hlavní média spojená s jeho jménem. V současnosti píše hlavně komentáře, za které dostal i cenu Ferdinanda Peroutky. K novinařině se ale dostal v hospodě v Ústí nad Labem. Dnešním hostem podcastu Background ČT24 je komentátor Hospodářských novin Petr Honcik. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu ze studia na Kavčích horách zdraví Veronika Malá. Já mám v poslední době pocit, že kdo nezažil devadesátky, jakoby nebyl. Máte to podobně? No, myslím, že v novinařině to tak trochu je, protože když se podíváme na to, kdo vlastně teď je ve vedení českých médií, tak to jsou samí lidé, kteří vlastně vystoupali nahoru v 90. letech. Můžeme si říkat, že to bylo nespravedlivé, no asi to nespravedlivé trochu bylo, zvláště k té nové nastupující generaci, protože ta teďkon je v situaci, kdy ta místa, na která my jsme vlastně nastupovali naprosto jako holobrátci, no, jako někdo už možná fousy měl, ale 25 ve 30 letech, tak se na ně dostanou nejdřív 50. No, se to teď vlastně vrací do takové normální situace, ale v 90. byly pro novinářinu něco absolutně anomálního, protože ta místa, která byla obsazená těmi nomenklaturními kádry, ta se velmi rychle vyprázdnila. No a na ta místa prostě přišli lidi, kteří měli zrovna to štěstí, že byli ve správný čas, ve správnou dobu, měli intelekt, měli zkušenosti nemohli mít, ale... Měli chuť a někdy taky trošku ostrý lokty, no, takže jasně. Kdo nezažil v 90. tak ten v současný novinařině jako by nebyl, ale zaplať pámbu to přestává platit, protože taková ta nadvláda, jak se teď často tedy hlavně jako v kruzích levicové žurnalistiky říká, liberálů, plešatících, padesátníků, no však se podívejte na mě, no ta už snad zaplať pámu končí. Díky seriálu devadesátky, vlastně, který odvysílala Česká televize, já mám minimálně ve svém okolí pocit, že i ta mladá generace trošku k těm devadesátkám vzhlíží, jako že to bylo něco děsně tajemného, něco, co mělo určité kouzlo. Jak vy jste tedy tu dobu vnímal? No, ono se říká, že kdo tvrdí, že si pamatuje devadesátky, tak je nezažil. Ona to byla opravdu hodně divoká doba, ale byla to doba neuvěřitelné svobody. Já když jsem teď sledoval seriál devadesátky, který byl skvěle natočený, byla to geniálně prostě provedený průřez v největšími zločiny 90. let a nabalil se na to takový celkový narrativ, že vlastně devadesátky to byla taková doba, kdy člověk nemohl vyjít na ulici, aniž by ho někdo nepíchl nožem do zad, kdo si nemohl začít podnikat, aniž by ho někdo okamžitě neokradl, nebo musel začít krást sám, tak to je absolutně, ale absolutně, jak by řekl Václav Klaus, falešná představa. Uznávám, že pro někoho to takhle mohlo být, ale je to jenom jedna vrstva těch devadesátek. Pro mě a myslím pro celou moji generaci, která vlastně vstoupila do 90. let, nám bylo 20, 22, 25, tak to najednou byla exploze svobody. Ono se to strašně těžko vysvětluje. Já vím, že mě na to i třeba vy řeknete OK, boomer, pojďme dál. Ale představte si, že žijete v době, kdy vlastně před sebou nemáte vůbec nic. Kdy jdete studovat něco, abyste se jako moc nenamočila s komunistickou ideologií, s režimem, tak nejdete studovat humanitní vědy, ale uhnete na pedagogickou fakultu, což byla moje představa. Ani vlastně nemáte moc jako potřebu se učit cizí jazyky, protože víte, že to nikdy nebudete potřebovat.
A vlastně celý život, že bude takové nějaké přežívání, trošku asi si pořídit nějakou chatu, možná teda budete se snažit příliš si s tím režimem nezadat, možná někdy se dostanete do nějaké soft pozice, ale bude to takové dlouhé pokračování toho husákovského bezčasí, takové gulášové bezčasí, kdy občas teda se odjede na chatu, ale jinak tam vlastně nic zajímavého není, občas do Jugoslávie, když dá Bůh, komunistická strana, devizový příslib. No a teď najednou, absolutně ze dne na den, aniž byste to čekali, aniž byste na to byli připraveni, najednou tady explodují obrovské možnosti. Otevře se svět, otevře se, a to nejen v geografickém smyslu, otevře se svět v profesním smyslu, otevře se obrovský intelektuální obzor, najednou ta literatura, kterou jste si někdy mohli obstarat v nějakém cyklostylu, ale nebylo to vůbec jednoduché, tak najednou je toho všude plno. Kdo chtěl podnikat, mohl začít podnikat. Takže tohle byl obrovský dar a to, že to samozřejmě někteří lidé zneužili, to se samozřejmě stává, ale jako tvrdit, že devadesátky byla nějaká doba špíny, zločinu, ekonomického propadu, který se nespravedlivě adoruje, což je narrativ té opravdu levicové scény, hlavně novinářské, tak proti tomu musím hluboce, ale hluboce protestovat. Čím to podle vás je, že jsme si teď vlastně po roce 2020 na ty devadesátky najednou vzpomněli? No, já myslím, že to je záležitost akce a reakce, protože to, jak jsem devadesátky popsal já, tak to byl do této doby vlastně ten převažující narrativ, že devadesátky byly adorované. Česko se dostalo, nebo Česko nastoupilo cestu do Evropy, mimochodem to zpátky do Evropy, to asi bylo klíčové heslo listopadu 89. A ve chvíli, když se naplnilo, tak to byl ten moment, kdy Česko dostalo, jak říkal tehdy Václav Havel, blbou náladu. A najednou nevědělo, co samo se sebou. No a z té blbé nálady, z takového toho tápání, z takové nejistoty, z takové chandry kocoviny, najednou vlastně vznikla taková reaktivní představa, že vlastně ty devadesátky, které se zatím podávaly jako skvělá cesta k zářné liberální budoucnosti a bohatství, že to vlastně byl tak jako trochu bordel. No a teď právě v tuto dobu tato reflexe dospěla na tu úroveň, že, jak se říká, s vaničkou se vylívá i dítě, tak v těch akcentech na zločin, ekonomickou kriminalitu, já se omlouvám za ten výraz, ale bordel opoziční smlouvy mezi Klausem a Zemanem, se zapomnělo na to, že ty devadesátky byl opravdu naprosto skvělý start k tomu, co je vlastně Česko dnes. Když se podíváte na Česko dnes, podívejte se na fotku Prahy teď a na fotku Prahy z října 1989. A devadesátky to byl start, ale teď, když se vypráví, že to byl zločin a já nevím, co všechno, tak jo, rozumím tomu, protože teď se k tomu dodává ta druhá vrstva. Jenomže ta druhá vrstva teď začala převažovat a zase se to přehouplo na tu druhou stranu, což je, myslím, velice nešťastné. Vy jste v jednom ze svých textů nedávno napsal, že z devadesátek těžíte v životě dodnes. Je to tak? Co přesně? No jasně, jasně. Já z toho těžím pocit svobody a nezávislosti. A to je mimo jiné právě to, proč jsem do téhle chvíle novinářem. A když jsem si uvědomil, že jsem vlastně novinářem od roku 1992, tak to musí být trošku úchylka. Jenomže ono to má něco společného s těmi devadesátkami. Předtím byl život před rokem 89 byl život absolutně nalajnovaný. Jakýkoliv kritický pohled na cokoliv byl penalizován, někdy kriminalizován, všechno bylo zgleichšaltováno do jedné roviny. No a teď najednou bylo možné se na věci podívat kriticky, bylo možné se na věci podívat vlastníma očima a bylo možné to nějakým způsobem reflektovat, ale hlavně sdělovat. A tohleto, co jsem vyjmenoval, to jsou přece atributy žurnalistiky. A já z tohohle toho pocitu z roku 89 z konce, z roku 90, z první návštěvy na západě, kdy jsme za měsíc a půl projeli autobusem Karosa celou Francii a pětkrát to tam ručně opravovali, tak si z toho právě beru tu svobodu, samostatnost a možnost se
na svět dívat naprosto autonomně. No a to je to, co vlastně dělám doteď. Když děláte cokoliv jiného, když fungujete v korporaci, když fungujete ve státní správě, když fungujete, dejme tomu, i v nějaké vědecké instituce nebo církvi, to jsou všechno hierarchické instituce, které vlastně nějak zavazují k tomu, vás zavazují k tomu, abyste vlastně hájila nějakou pozici, která nutně nemusí být vaše. Ale novinařina taková není. Novinařina, ta stojí na tom, že se sama dokážete na věci dívat, dokážete to nějakým způsobem formulovat, dokážete to nějakým rozumným způsobem literárně nebo obrazově zpracovat. No a ve finále si to musíte ještě obhájit vůči kritickému pohledu jiných novinářů, politiků a veřejnosti. A tohleto je ta bytostná svoboda. A tohle je právě to, co já jsem pro svůj život načerpal na začátku těch 90. let. My už jsme to tady krátce zmínili, že jste vystudoval pedagogickou fakultu, ale řekněme krátce po roce 89 už jste začal pracovat v Českém rozhlase v Ústí nad Labem. Jak to tehdy v té hospodě teda bylo? No tak ono to, jak se hezky říká, ono to vždycky je trošku komplikovanější. A když jsem, já říkám, že jsem tu pedagogickou fakultu ani tak nevystudoval, jsem ji spíš prodělal. Protože to opravdu byla nouzová záležitost. No a když se otevřely ty možnosti, tak jsem si najednou říkal, Ježíš Maria, Honzejku, ty teď můžeš dělat, studovat to, co jsi celou dobu chtěl. No tak jsem se hned přihlásil do Prahy na obor čistá filozofie, na filozofickou fakultu. A z nějakých záhadných důvodů jsem se tam hned dostal mezi ty lidi, kteří chodili na bytové semináře k Petru Reskovi, k panu Hejdánkovi, k Milanu Machovcovi. No jo, jenomže jsem nedostal kolej, on to tehdy byl problém. Takže já jsem vlastně relativně dlouhou dobu strávil tak, že jsem třikrát týdně stupoval z Ústí nad Labem, kdy nebyla dálnice, do Prahy. A večer jsem zase stál v Kobylisích na výpadovce směrem zpátky na Litoměřice a Ústí nad Labem. No, co vám mám říkat? Tehdejší můj profesor Milan Machovec, když mě zkoušel z úvodu do filozofie, tak se mě tak poptal, protože tam byly různé pozoruhodné existence, jako jak to mám já, tak jsem mu to odvyprávěl a on říkal, nemyslím si, že tohle zvládnete, to si tedy opravdu nemyslím. No, ale i když to nevystudujete, tak z vás aspoň nakonec nebude baba. No, tak doufám, že není a bylo to přesně tak, jak můj nejoblíbenější profesor Milan Machovec řekl. Nevydržel jsem to. Došly mě síly, peníze, no, a teď kolik hodin ta cesta tehdy vlastně trvala? No teďka je to hodinka, že jo, po dálnici. To záleží na tom, kdo vás vzal, když jste stála. Tak za dobrých okolností. Když jste stála pod tím železničním mostem v Ústí nad Labem, takhle vedle Labe, vedle chemičky, v takovém žluto-šedém oparu listopadového rána ústeckého, tehdy to tam ještě vypadalo podstatně jinak než teď, v podstatě se tam nedalo dýchat. No a jel třeba někdo do Prahy za biznisem, tak jsem byl schopen být i za třeba hodinu 50 minut v posluchárně na Palchově náměstí. No ale někdy jsem taky mysnul první seminář, první přednášku, koukal jsem, že je v čtvrt na jednu a já se nacházím někde v oblasti Terezína. Mm-hmm. No tak to jsem pak šel v Terezíně do hospody, koupil jsem si tam startky za 4 koruny. Tehdy vlastně už nestály 4 koruny, teď se omlouvám, teď jsem se vrátil do roku 88. Koupil jsem si startky za 10 korun, dal si 2 piva za 8 a obrátil to zpátky do Ústí nad Labem, takže někdy to bylo trošku komplikované. No ale teď se vlastně organicky dostávám k té hospodě v Ústí. No trošku jsem nevěděl, co sám se sebou a seděl jsem, čekal jsem, až přijde nějaký kamarád, který bude mít na zaplacení. No ale místo toho tam přišel chlapík, který měl takovou obrovskou škatuli přes rameno. Později jsem se dozvěděl, že se to jmenuje Nagra. Mm-hmm. A byl to takový maďarský přístroj, koženě dřevěný, kotoučový magnetofon. Ano, kotoučový magnetofon, přesně. Na který se tehdy pořizoval ještě v roce 92 reportáž. Předpokládám, měl to přes rameno, velké jako taška. No, velký jako taška, no to bylo stejně velký, jako byly první mobily v celulární sítě s číslem 601.
to taky člověk měl přes rameno jako tašku a když to kleklo, tak občas musel zalíst do telefonní budky a lidé na něj navezli. To se mě mimochodem stalo v Dubí, když jsem natáčel reportáž o prostituci na E55, jsem s tím mobilem zalezl do telefonní budky a chodili se tam na mě místní koukat, co to je za magora, který má jako ten telefon, ale telefonuje v té budce. No, tak a ten chlapík s tou bednou, s tou nagrou, s tím kotoučovým magnetofonem, neomylně usedl ke mně. Asi jsem teda tak jako vypadal, že potřebuji nějak pomoc nebo něco takového. A oznámil mě, že točí reportáž pro Český rozhlas Ústí nad Labem. A když jsem se tedy dotázal, o čem ta reportáž má být, tak mě oznámil, že to má být o deziluzi dnešní mládeže. No to jsem musel vypadat. No myslím, že to naprosto trefil. Tak, ale ona tam nebyla deziluze. Ono to spíš bylo takové jako... Dobrý, 90ky fajn, ale co teď budu dělat sám se sebou, že? No tak jsem mu tam něco tak odvyprávěl, už bych si to asi nechtěl pustit, no, že to bylo po několika pivech. A... Někde v archivu možná no, a někde v archivu, se to ještě budou mít. Já čekám, co nám někdo vytáhne někdy, jestli nějakou diplomku nebo třeba tohle. No a když skončil... Tak se na mě tak podíval a říkal, a my teď máme málo lidí v Českém rozhlasu Ústí. Právě z toho důvodu, o kterém jsme se bavili. Protože spousta těch nomenklaturních kádrů, spousta prostě bolševiků odešla. Jednak protože to bylo ideologicky neúnosný, ale taky protože šli za lepším. Samozřejmě začali různým šmelivým způsobem podnikat a tak dále. A jestli bych se nechtěl stavit v Českém rozhlasu Ústí, no tak jsem říkal jasně. Tak jo, druhý den jsem tam přišel, no a ve finále se ukázalo, že v životě to občas, nebo občas skoro vždycky vypadá, takže člověk se sice namlouvá, že nějakou životní cestu si hledá, ale ona si v podstatě hledá jeho. A jak jsem předtím popisoval, to, co si beru z 90. pro novinařinu, tak najednou jsem tam v tuhle tu chvíli objevil, že to je právě to ono, to je právě to, co jsem já. A že ta životní cesta si vlastně našla mě, no a já po ní jdu. No chytlo mě to skvěle, tehdy bylo to hezké. Oni mě asi po 2 měsících zaměstnali, což děkuji, to jako já bych si sám sebe tehdy zaměstnat opravdu netroufnul, chlapíka v čísce z vlasy do půl zad, teď jestli mě někdo vidí, tak se musí asi za břicho popadat, ale opravdu to tak bylo. No, kolik vám tehdy bylo? Mě, tehdy, když to 23, to jsem ročník 69, bylo mě 23 let. No a zaměstnali mě, můj první plat byl 6,5 tisíce hrubého. No což najednou byly strašný prachy. Ale na tehdejší dobu to byla docela, myslím, no, že dobrá suma. Já si to teď úplně netroufám přepočítat, jako kolik by to vlastně bylo teď, ale. Moje rodiče, ty z toho byli úplně štajf, protože jsou technici a všechno, co se netýká šroubku a matiček, bylo pro ně nějak tak méně cené. No a když zjistili, že začínám pracovat jako novinář, tak otec použil... Nechápali. No, nechápali, ale spíš se na to dívali tak pohrdavě, protože otec, i když byl nesmírně sečtělý, byl to konstruktér, který byl jeden z autorů té slavné Liasky, která vyhrávala Dakara, tak, ale myslel si, že ta práce, to je skutečně, že se musí dělat jako něco hmotného. No a já jsem si vždycky myslel, že z tebe nic nebude. Vždycky říkám, keci nemají cenu a ty teď tady kecáš do rádia. No, ale jak říkám, chytlo mě to a měl jsem tehdy najednou skoro stejně peněz jako on, což ho trošku znejistilo, ale stejně se s tím smiřoval dlouho. Jak vypadala ta redakce tehdy? Bylo vás tam hodně takových dle 23-letých, kteří začínali vlastně úplně od píky a zaplňovali ty místa po těch vlastně dřívějších kádrech? No bylo. A postupně přibývali. Třeba jsou lidé, kteří zůstali v Českém rozhlase Ústí nad Labem dnes a já na ně vzpomínám opravdu hrozně dobře a značením. Třeba muzikant František Janačík, který, myslím, dokonce je stejný ručník jako já, myslím, že tu hřívu ještě neschodil, tak oni mu ty vlasy nevypadaly jako mě. nebo Gábina Hauptfoglová, jako nynější jako velmi renomovaná zpravodajka
Českého rozhlasu Sever nyní. Mm-hmm. Byli tam další a další lidé. Přišla tam třeba básnířka Svatava Antošová. Takže to byla nesmírně zajímavá skupina lidí, která neměla žádné dovednosti. O novinařině nevěděla vůbec nic. O audionovinařině už vůbec nic. Ale měla nesmírnou chuť do toho vlastně dělat úplně cokoliv. A bylo půvabné, že se tam vlastně vytvořily takové dvě skupiny. Jedna skupina takových těch dřevních rozhlasáků, kteří tím sošným hlasem přednášeli v rámci uměleckých a kutilských pořadů. A to byla publicistika toho Českého rozhlasu Ústí nad Labem. No a pak tam byla zpravodajská redakce. Takové té sběře vlasáčů a zběhlých studentů a lidí, kteří chtěli prostě předávat to, co na tom severu. Což teda musím říci, že 90. na severu byly, když to tedy někdo pojímá jako prizmatem toho kriminálního žánru, tak to bylo teda fakt něco. Tak to chtěli naprosto všechno zmapovat, chtěli všude být a chtěli to předávat dál. Mimochodem, právě proto, když se přebírali příspěvky na celostátní okruh, Český rozhlas 1 radiožurnál, tak Český rozhlas Ústí tam býval většinou mezi těmi nejúspěšnějšími, protože tady se zaprvé těch věcí, nebo tam, tak, ano. Tam, tady, tam. Já vlastně trochu tam, jsem pořád tam. Tam. No, tak na tom severu se těch věcí opravdu dělala strašná spousta. Byly to bizáry, byla to kriminalita, různé podivnosti. Tak takže těch příspěvků bylo hodně. Ono to Ústí je svým způsobem bohatý region dodnes. Jak se nemožná říká, tolik, ale... No jasně, jak se říká Ostravě, že region rázovity, tak Ústí v tomhle tom, je myslím na tato témata, bohaté hodně. Ale je to pravda, E55 a vůbec všechny vlastně tam ten příhraniční život s Německem. No jasně. Ten je poměrně z těch 90. velmi známý. No to je, to vzpomínám si, já teda nemůžu říct, že na to vzpomínám nějak s láskou, ale jenom dva příklady. Když jsem tam někdy v roce 94 v Dubí na Teplicku, což ještě nebyla dálnice, tak tam byla trasa, která vedla z Teplic přes Dubí na hraniční přechod Stínovec. A tam stály kamiony. No a ta byla doslova, tam byly špalíry prostitutek. Nicméně většinou to byly cizinky, které byly k té prostituci nuceny. No a tam byl jeden, mafián, kápo, naprosto brutální člověk, jmenoval se Cvetomír Belčev. A když jsem se v tom roce 94 procházel po, už tam nějaké problémy, zrovna byl ve vazbě, po jeho zahradě a vedle mě byla policejní jednotka s krumpáči a vyhrabávali tam ty holky, tak to bylo teda opravdu něco. Je to jedna z tváře 90. Ano. Co vám šlo hlavou tehdy? Kam jste se to dostal jako mladý kluk? No, ono to bude znít asi hnusně, ale já budu upřímný. Já jsem cítil trošku zděšení, ale hlavně takový jako vzrušení, že to budu zrovna já, který o tom bude vyprávět. No, byla v tom... Ten jasně, novinář se probudil. No jo, ale taky, když se na to vzpomínám zpětně, takhle, když jsem vyzván, tak byla v tom jako velká dávka takového klackovitýho ega. Jo, a což asi... jako nebylo v pořádku, ale některý lidi z toho nevyrostou celý život. No, já jsem z toho doufám trošičku vyrost. No, no a nebo druhý případ. Seriál 90. řešil lehké topné oleje. No, já jsem se tam teď v tom dokumentu, který byl komplementární k tomu seriálu, jsem spatřil sám sebe na soudu s firmou Madokar, což byla vlastně první firma, která, nebo lidi z té firmy byli první, kteří byli za ty 100 miliardové podvody s lehkými topnými oleji odsouzení. To taky vzniklo na severu, to byla děčínská firma. No, asi bychom tady strávili Setuza. Opravdu... Setuza. Pitr.
všechny tyhle záležitosti. A samozřejmě do toho obrovské národnostní problémy. Matiční v Ústí nad Labem, ta slavná zeď, kterou natáčela BBC, CNN, to sice bylo až po roce 2000, ale problémy se soužitím s romskou minoritou a problémy extremismu, problémy rasismu, problémy pogromů, o kterých se tehdy moc nemluvilo, protože probíhaly jaksi v tichosti, o těch jsme se třeba dozvídali až trošku ex post, jo, takže o tom nešlo ani moc reportovat, tak to tam všechno bylo. Jak se tehdy vůbec takovéto kauzy odhalovaly? Šlo to podle vás snadněji než třeba v dnešní době? Myslíte ty velké kriminální kauzy? To si vůbec nemyslím. To si vůbec nemyslím, protože i na tom severu bylo vidět, a myslím, že zvlášť, že v policii byli lidé, kteří a na státních zastupitelstvích, kteří se to snažili nějakým způsobem krýt. Ono to pokračovalo od 90. dál přes ta nultá léta a tak, což bylo vidět, že třeba největší skandály a největší podvody s dotačními programy Evropské unie, tak to samozřejmě byl program Severozápad. No kde je Severozápad? Je to samozřejmě od Ústí po Chomutov, dejme tomu. No tam byla samospráva, část policie, politika napojená na ty velké dotační mágy, kteří byli tehdy napojeni zejména na lokální ODS a ČSSD. Takže to odhalování tam vůbec nebylo snadné. Tam, co se dalo odhalit, a to je to, proč jsem začal u té prostituce, ta drsná, odpudivá násilná kriminalita. V tom byla ústecká kriminálka skvělá. A to se odhalovalo nesnadno, protože to bylo objektivně nebezpečné, ale odhalovalo se to. Ale ty finanční kauzy, to bylo daleko, daleko komplikovanější. No, Chtěli s váma vůbec mluvit? Některé zdroje nebáli se třeba? Protože přece jenom to byla doba do určité míry nebezpečná. No, v určitých kruzích. Dali se informace sehnat. Dali se informace sehnat, ale ti lidé, kteří byli přímými účastníky a chtěli se z toho nějakým způsobem vyvázat, tak tam jste si nikdy nemohla být jistá, proč vám něco nějaký člověk říká. Hodně často to bylo tak, že my jsme si mysleli, že velmi naivně, že prostě jsme našli nějaké hluboké hrdlo, které nám bude teď něco rozkrývat, ale hodně často to bylo tak, že to byl člověk, který nám něco na někoho řekl, ale bylo to proto, že Tím sám něco sledoval, třeba jeho kumpa nebo jeho nadřízený, nebo někdo z vyšší politiky si potřeboval s někým něco vyřídit a najednou to vypadalo jako velká novinářská kauza, ale někdy jsme zjistili, že hrajeme užitečné idioty. Nemůže to svým způsobem být, ale tak to i dneska. Vždycky se najdou zdroje, které opravdu chtějí, aby něco v médiích se objevilo. Ale tam si myslím, že je důležité, aby člověk v sobě potlačil to novinářské ego, absolutní ego a takovou tu klackovitost a říkat si, já mám teď solo kapra, já mám skup a já si na to udělám jméno. Je nutné to prohnat v nějakou opatrností, nějakou sebereflexí a nějakou pokorou. Protože když to člověk neudělá, tak se může stát úplně stejným užitečným idiotem, jakým jsem já někdy byl v devadesátkách. Vy jste nicméně v těch devadesátkách potom z Ústí se dostal do Prahy. Tam jste fungoval jako redaktor, editor, posléze i jako šéfredaktor. Jak na toto období vzpomínáte? No, jako když šel Honza do světa. Když jsem přišel do Prahy na Radiožurnál, tak nebylo to skvělé. Skvěle se mě ujal Honza Pokorný a Vláďa Kroc, což byli tehdy špičkoví moderátoři, ke kterým já jsem vzhlížel. Svým způsobem k ním vzhlížím doteď, protože to, co dokáží oni se slovem, to absolutně já nikdy nemám šanci, to je prostě dar a dar rozvíjený v jejich případě. No, mluvím o tom proto, že ve zpravodajství, kam jsem nastoupil jako externista, mě nedali ani kancelář. Já jsem tam neměl ani stůl, tak jsem seděl u moderátorů, ale tam jsem neměl židli. Já jsem tam seděl nějakým rozkládacím gauči, který podle radiožurnálové mytologie během nočních služeb zažil neuvěřitelné věci. No a tak to byla moje židle. No.
No a postupně dělal jsem úplně všechno. Běhal jsem po soudech, když byly demonstrace kolem zasedání Mezinárodního fondu a Světové banky, tak jsem dostal přes ústa trošku od demonstrantů jabasta, poté od zásahové jednotky policie České republiky, která už byla taky nervózní. No prostě taky to bylo docela pestrý, takže na to vzpomínám rád. Když mě teď někdo říká, jo, ten pražský komentátor, který tady sedí u toho stolu a mudruje si a ví prd o životě, tak si říkám, tak možná teď už, no. Ale vzpomenu si na ty devadesátky a na ta konec devadesátých a na nultá léta v Českém rozhlase a říkám si, že mě opravdu nikdo nemůže vyčítat, že jsem si ten chodník neobšlapal. Spíš mě napadá ještě, když se člověk vlastně z redaktora posléze přes pozici editora dostane až do té pozice šéfredaktora, tak ten jeho vlastně profesní život se tím docela změní. Najednou z těch původně kolegů jsou podřízení, dostává ty manažerské úkoly, už není vlastně autorem třeba reportáží, ale je jakoby ten manažer. Tak v tomto směru, kde se to potom láme, jak to člověk snáší? Přece jenom potom musí velet těm lidem? Nemůže s nimi být už takový kamarád? No tak já vám to řeknu rovnou, snáší to blbě. A já to teď hodnotím zpětně. Trošku jako omyl. Šéfovat nevím, kolik tam bylo lidí, 150, tak to jsem si po dvou letech řekl, že to opravdu není moje přirozenost. Ale vlastně toho nelituju, protože je to vlastně taky součást takového, řekněme, novinářského naturelu. Což je tedy můj pohled teď zpětně na to. Tak jsem to samozřejmě tehdy neprožíval. Bral jsem to nesmírně vážně a nosil jsem kravatu, což bylo komický samozřejmě. Ale že jsem se dostal do nějaký nový životní role. A byla to pro mě nesmírně důležitá zkušenost. No a protože novinář má ten svět a život doslova osahat, myslím, ze všech možných úhlu, protože je to nesmírně květnatý, barvitý, vonavý, má to tvary, no tak jsem si na tohle to sáhnul, no a zjistil jsem, že mě to tak úplně nejde, tak úplně nevoní a myslím, že tam jsem v sobě našel dostatek, že já jsem tam mohl zůstat, teď bych, já nevím, co bych dělal v Českém rozhlase, nějakého programového ředitele nebo něco takového, jestli teda si příliš nefandím, je to možný. Ale našel jsem tam v sobě tolik soudnosti a sebereflexe, že jsem si řekl, že tohle není pro mě. A utek jsem odtamtud. Utek jsem do české redakce BBC, což vy jste to na začátku nezmínila, ale tohle byla moje nejlepší novinářská zkušenost. Bylo to teda sice jenom rok a půl, než to britská královna zavřela společně asi s 18 dalšími východoevropskými sekcemi, protože si řekla, že už tady je demokracie vybudovaná a proč by britský daňový poplatník měl utrácet peníze. Ale to bylo něco fantastického. Když si vezmete tu redakci, která tam byla, no, neuvěřitelný. Martin Řezníček, Václav Moravec, Dan Kaiser, Ondřej Štindl, Lenka Kabrhelová, Petr Fischer. Tohle byli lidi, kteří seděli v jedné redakci vedle sebe a připravovali těch, ráno to byly 3 hodiny, odpoledne 2, těch 5 hodin vysílání denně plus jako víkendový pořady. Jako tohle a to byla moje největší škola. Mrzelo vás to, když ta redakce potom skončila? No, mrzelo, samozřejmě, protože no, tady není asi nutný říkat proč, jo, protože tam byli úžasní lidi a Vít Kolář byl nejlepší šéf, kterýho jsem kdy životě měl, myslím, kterýho kdy jaký novinář měl, omlouvám se všem šéfům, který jsem měl třeba v Hospodářkách, taky většina z nich byla naprosto bezvadná. Ale nemrzelo mě to z jednoho důvodu. No, zaprvé, že BBC byla hodně štědrá, tak to vám najednou spadne takhle balík peněz na hlavu a máte na zálohu na hypotéku, děkuji tímto britské královně. Protože mě to zase nasměrovalo někam jinam. Do té doby nikdy jsem si nedokázal představit, že bych mohl dělat písmenka, že bych mohl psát.
No a protože BBC redakce byla naprosto skvělá, tak samozřejmě si česká média během asi 12,5 vteřiny rozebrali všechny lidi a ještě si mezi sebou přetahovali a přepláceli se a já nevím, co ještě. No tak najednou jsem přistál v novinách. Mimochodem, a přistál jste tam, nebo se o vás tahalo víc redakcí? No, jak to bylo? Tahalo. Tahalo, ku podivu tahalo. No. Vzal jsem to přes Lidovky, které jsem po 14 dnech vyhodnotil jako pionýrský tábor a to jsem si říkal, že přece jenom už mě jako ke 40 a že jako pionýrský tábor ne, tak jsem přišel do hospodářek. Ale znova mě to vede k tomu, že jak si lidé říkají, že si určují svoje osudy. Ne, hodně často je to tak, že ten osud po vás drapne a najednou se ukáže, že to je vlastně dobře. No, tak jsem začal dělat písmenka a písmenka vyrábím doteď. Což je poměrně už hodně dlouhá doba, to už bude... No, 20 let za chvíli to asi pomalu bude. No, jak dlouho jsem jestli v hospodářkách od roku 2005, no, to je 17... Necelých 20 let. To je 17 let, no, už mám... A několik cen vám už to mám, samozřejmě už, vysloužilo. No a už mám diplom i za hnědý uhlí v hospodářkách a myslím, že za 3 roky to bude černý uhlí. Zdravím tímto stále ještě majitel Zdeňka Bakalu. Jak se z redaktora stane komentátor? Víte jak? To je tak. A zase se to bude k tomu jak vás drapne osud. Stáčet. To se stane tak, že se v hospodářkách v době, kdy jim šéfoval Petr Šimůnek, nynější úspěšný tvůrce a šéfredaktor, spolumajitel českého Forbesu, tak se rozpadne komentářová rubrika. A Petr Šimůnek tam tak sedí a říká si, no, komentářovou stránku ty noviny nebo 2 stránky komentářové mít musí. Bez toho to nejde, ale kdo to sakra bude psát? No tak přijde za Petrem Honzejkem a řekne mu, hele, ty vypadáš tak, že bys to třeba mohl dělat. A říkám, co? No, v komentářové rubrice. A říkám, no a co bych tam jako měl dělat? No a Šimůnek na to, no mohl bys ji řídit. No to nevím tak úplně. No tak jsem strávil asi 4 hodiny na telefonu s Lenkou Zlámalovou, která teď pracuje v Echu, ale už tehdy byla pryč. No a tam mě to nějak tak váhavě odsouhlasila, včetně mých personálních typů. Já jsem si říkal, koho bych tam tak jako mohl do té rubriky vzít. No a tak se to prostě stalo. Novinářina je úžasná mimo jiný, protože představte si, že se vám tohle to stane v nějaký korporaci. Představte si, že se vám to stane v Google, ne, že bych teda chtěl hospodářky srovnávat s Googlem. Hospodářky jsou samozřejmě mnohem lepší a inspirativnější, ale je to prostě fantazie. Proto tu novinářinu miluju, protože vás pokaždý něčím překvapí a vlastně vás dokáže nějakým způsobem směrovat, když nějak máte v sobě a chcete to. Jak jste se s tím komentováním potom zžil? Přece jenom každý den vygenerovat komentář není úplně lehká disciplína. No, taky si občas připadám, jak si připadám? Když si taky připadám, jak ten křeček v kolečku, který šlape, akorát a ono to třeba někam jako moc nejede. Je strašně těžký nacházet témata, který jsou neotřelý. Je strašně těžký především se neopakovat. Jeden čas jsem si dokonce říkal, že nikdy po sobě nebudu číst vlastní texty, protože bych třeba zjistil, že nějaký for používám po pátý, nebo nějakou figuru, že už jsem jako něco no, ale ty texty si musím se k tomu teda strašně nutit, protože to je někdy utrpení. Největší utrpení je číst si po sobě vlastní věci a zjišťovat, tohle jsem napsal, vždyť to je obsahová blbost, vždyť se to dá jako daleko líp sformulovat. Tady vlastně máš nějaký jako redundantní odstavec, jako
Ty si vždycky říkáš, že tvůj oblíbený autor je Čechov, který říkal krátkosti ztráta lanta, v krátkosti se pozná mistr. A ty tady teď rozpindáváš něco jenom kvůli tomu, že potřebuješ naplnit rámeček, který má 6000 znaků, když se to dá říct v krátký glose. No někdy je to opravdu řehole. Ty nápady přicházejí, nebo se to musí vysedět? Když se něco děje, tak nápady... Tak a když je téma, tak to prostě jde samo. Těch zdrojů je strašná spousta. Já třeba hodně používám sociální sítě, které mě trošku žerou. Protože člověk má tendenci někdy na sobě ujíždět a napsat tweet a dívat se, kolik lajků tam přibude. To si rychle musím plácnout přes ruku a říct, to ne, takhle opravdu to nejde. Ale je tam spousta jako inspirativních lidí, spousta nápadů, spousta reakcí, skvělá zpětná vazba, která mě na něco navede. Takže jo, tímhletím způsobem to jde bezvadně. No pak to samozřejmě přichází z politiky, samozřejmě to přichází z mezinárodní politiky, samozřejmě to přichází jako z rozhovorů s nejrůznějšíma lidma. Nejdůležitější u komentátora je nedělat to tak, jak si všichni myslí, že to dělá. To znamená sedět u stolu a potit písmenka. Musíte být neustále v kontaktu s lidma, protože jinak opravdu to skamení a je to příšerný. A kdyby se mě to dělo, a někdo třeba, kdo to slyší, nebo se na to dívá, mě to prosím vás napište. Já snesu hodně. Sice ta moje reakce bude třeba nerudná a jedovatá, ale pak si to uvědomím. Tak to udělejte. Říkal nám tady Miroslav Kemel, který vlastně dělá karikatury na denní bázi, že i ta karikatura je prostě občas potřeba vysedět, že ty nápady prostě nechodí tak to, jako úplně. Takže s tím textem předpokládám, že to bude podobné. A i člověk není odborník na úplně každé téma. No, to je častá... témata budou samozřejmě líp a jiná... To je častá oprávněná kritika. Říkal, no jo, ty novináři, to jsou odborníci na všechno. To je taková ta, jak to říká Miloš Zeman. Nevěřte těm, kteří nikdy nic nedokázali, kteří neustále radí, mluví a osobují si právo být chytřejší než vy všichni ostatní. Jsou to blé, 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 blé a tak dále. No ona na tom trošku je něco pravdy a člověk musí být soudný. Já proto v naší názorové rubrice v Hospodářkách mám špičkový experty na ekonomiku, na třeba firemní ekonomiku, na stavebnictví, na nemovitosti Julii Hrstkovou a Luďka Weinerta, který umí totálně technologie, makro a myslím, že jenom tím, že nefunguje meritokracie, tak není guvernérem České národní banky. Myslím, že by měl být. Ale do tohohle toho já se absolutně nemůžu pustit, protože to nevystudoval jsem to, není to moje specializace. Uznávám, že trošku paradox, že v Hospodářských novinách šéfuje názorový rubrice někdo, kdo nepíše ekonomický komentáře, ale společenský a politický. Ale je to zkrátka tak. Tak snažím se nepouštět se mimo to, co... Takhle, nemusí být všechno samozřejmě moje expertíze. Ale to, o čem tak nějak jako něco vím a dokážu si o tom jako něco rozjistit. Ono zase totiž na druhou stranu, jak se často říká, jak může někdo, kdo nevystudoval ekonomiku, psát o ekonomice, jak může někdo, kdo nevystudoval sociologii, psát něco o tom, jak fungujou a co třeba vyplývá z průzkumu veřejného mínění. No ono to je totiž v novinařině takhle. Když dáte blbýmu autorovi napsat text, tak vznikne blbej text. A když dáte napsat dobrýmu autorovi text, tak vznikne dobrý text. Takže můžete si dovolit dost, pokud máte to sebevědomí a pokud jste zvnějšku hodnocená jako ne úplně blbej auto, můžete si dovolit dost, ale rozhodně ne všechno. Jako stát se broukem, pitlíkem český novinařiny, jako máme brouky, pitlíky český politologie, brouky, pitlíky český ekonomiky, z respektu je nebudu jmenovat, tak stát se broukem, pitlíkem novinařiny, to by teda... nebylo dobrý. Jak moc jako komentátor musíte sledovat i ostatní média, aby byl člověk prostě v obraze? No, docela... Sjíždíte pořád, už jste říkal, že sjíždíte ty sociální sítě, ale i třeba mít zapnutou televizi, v autě rádio, prolistovat, aspoň projet ostatní noviny, jakou máte rutinu? No já v podstatě neposlouchám nic jiného než ČR+. A nedívám se
Nedívám se kromě brakových seriálů na Netflixu na něco jiného než na ČT24. Pokud je o česká média. No, mně hrozně důležitý připadá sledovat hlavně média zahraniční. Protože to, co se děje tady, to nějak jako víte, tušíte, máte spoustu kolegů v redakci, který vám to, a bavíte se s lidma, takže já se přiznám, že jako sledovat na denní bázi všechny servery a všechny noviny, to opravdu nepotřebuju. A ani všechny komentátory, protože někteří nejsou zajímaví a kdybych sledoval některé jiné, tak mám tendenci o nich opisovat, kteří jsou třeba lepší než já. Tak to radši dělám, řekněme, tak čas od času, ale rozhodně ne denně. Ale důležitý je sledovat ty média zahraniční, protože to vám dá úplně jinou perspektivu. V toho zaprvé, co je důležitý, a toho, jak zpracovávat jednotlivý témata. A je taky důležitý se dívat na média, které nekonvenujou vašemu názorovému přesvědčení, politickému přesvědčení, pohledu na svět. Já často si ze mě kolegové z deníku Referendum dělají srandu, že jo, to je ten dřevní neoliberál, plešatící, mentálně zamrzlý v devadesátkách. Ano, jsem liberál, možná čím dál tím jíst doleva, k tomu se můžeme dostat, je to ubráceně než u Churchilla, ale to je jedno, o tom teď nechci mluvit. Je důležitý se dívat na média, který vám názorově nekonvenují. Takže já mám třeba předplacený Daily Telegraph, což je totální konzervativní brexitářský médium. A tam se třeba v koronavirové krizi to bylo velmi zajímavé, protože oni měli takovou názorovou pozici, že jako v nemoc lockdowny a nemoc ta tvrdá opatření a tak. Ale nebylo to tak šlendriánský, jak se to dělalo tak nějak jako klauzovsky a okamurovsky a chcíplopsovsky tady. Bylo to prostě chytře vyargumentovaný. A strašně zajímavě napsaný. Tak pomohlo vám to pochopit tu protistranu? Nepomohlo mě to pochopit chcíplýho psa, protože řekněme odpůrce. Pomohlo mě to pochopit to, že ten můj pohled, který je tady konstituovaný na základě nejmi tomu nějakého přesvědčení zkušenosti, ale taky jako kontrast vůči těm, jak se říká slušně, hlupák. No to je jedno. Není vůči vzdělaním. No, vůči těm absolventům vysoké školy života, kteří tady vlastně prosazovali ten názor, nenoste roušky a vlastně o nic nejde, je to celý vymyšlený a tak. Takže že ten můj názor je příliš radikální a že existuje nějaká oponentura, která je inteligentní a která stojí vlastně za přemýšlení a stojí za permanentní přehodnocování jako vlastního pohledu na svět. A to je to klíčové, to je to, co mě dávají ty světové média, že takovou permanentní sebereflexi a schopnost nezatuhnout v nějaký názorový škatuli, neuzavřít se v nějaký bublině a vlastně tím pádem neatrofovat a nezblbnout. Co potřebuje vlastně pro svoji práci komentátor nejvíc? Osobní schůzky, telefonáty, být třeba přímo na místě u těch věcí ve sněmovně, na sjezdech víkendových politických stran, co vy sám pro sebe třeba vyhodnocujete jako taková nejpodnětnější setkání? Číst hodně, mít v každý skupině nějaký dobrý zdroj, se kterým si člověk může promluvit a on mu řekne tak, jak to je. Vy to nemůžete napsat, vy ho nikdy nebudete citovat, ale máte kontext. Máte představu, co se děje, máte prostě nějaký vhled dovnitř. No a občas se ukázat na nějaký oficiální akci. Já třeba se snažím účastnit sjezdů partajních, co můžu, kromě sjezdu SPD, kam mě nepustí, a kromě sněmu ANO, kde to nemá cenu, protože tam se neodehrává žádná debata, tam prostě ty klony stojí v pozoru, takže to je pro mě bezcenný, tam si s nikým popovídáte. Ale ten kontakt v tomhle směru jako je hodně důležitý, ale hlavně číst. Mě na těch víkendových sjezdech vždycky bavilo pozorovat takové to, kdo s kým co.
protože to často ukázalo určité zákulisí té strany, to, co vlastně na ten první pohled není úplně vidět. Máte to podobně? Jasně. A hlavně, když si tam s těma lidma promluvíte, protože hlavně k večeru, protože neznám politickou stranu, snad kromě Pirátů, která to ale mívá většinou online, kde by se trošku nepopíjelo. No. A ona s přibývajícími hodinami se, myslím, zvyšuje i míra upřímnosti. A je to výborný. No. Ale přesně tak, že třeba v době, kdy se třeba mluvilo o nominaci Miroslava Pocheho do ministerského křesla, tak přesně potom na sjezdu ČSSD to bylo poměrně vidět, že je důležitým hráčem v té politické straně. Což většinou třeba běžný člověk, který se zajímá o politiku, tak jenom řekněme okrajově, asi úplně nevytuší, ať už z novin nebo z běžného zpravodajství. To samé já si pamatuju, když byl nominován Martin Kuba na pozici ministra průmyslu a obchodu. Tehdy, krátce před kongresem vlastně ODS, ta jeho česká organizace byla pro tehdejšího předsedu ODS důležitá, aby ty hlasy získal. Vlastně tyhle ty vztahy, jak jinak by se jich člověk vlastně dobral, než tím přímým kontaktem, třeba na těch sjezdech kongresu. No jasně, ale jako když se politikou zabýváte jako politický geek takovou dobu, tak nějak tak jako i bez toho víte vlastně kdo s kým a tak, ale vlastně jako teď si uvědomuju, že trošku budu mluvit sám proti sobě, že vlastně máte pravdu spíš vy, protože se ty aliance samozřejmě mění, že jo, a sledovat jako ty hloučky, jako jak se pro mě, ale tenhle ten jako tady nebejval a teď se baví s těmhle. Nebo na to cigároša, nebyl. Máte své oblíbence politické? Politické oblíbence? To asi nemůžu říkat. No přímo oblíbence. Já bych řekl, že jako mám lidi, kterých si jako politiků v různých vrstvách toho, co to politik znamená, nebo čím by podle mě měl být, kterých si cením. To určitě. No ty složky jsou jasný. Musí tam být nějaká osobnost, ten člověk musí mít nějaký fundament, musí prostě něco vyzařovat, nemůže být bez chuti a bez zápachu. No a pak je tady ta odborná složka věci, že taky musí něčemu rozumět. Ono se to málo kdy potkává. A ještě taky ta osobnostní charakteristika, to něco, co konvenuje někomu, to nemusí konvenovat v někomu jinému. No, já mám třeba rád v tomhle smyslu, ne ve smyslu nějakého osobního přátelství, jako vykáme si, třeba Miroslava Kalouska. Ten, myslím, tam má obojí. To je výrazná osobnost, dobrým i špatným, no ale zároveň tam má ten odborný fundament. No. Musím říct, že jsem se hrozně spletl v Petru Fialovi, ale to asi nejsem sám. A si říkal profesor z Brna s naučenými gesty, který sice jako odborně výborný, je schopný se naučit i to, co mu nebylo vlastní, například ekonomické záležitosti, ale říkal jsem si, postavte tohle člověka na tribunu a půlka náměstí usne a druhá půlka odejde. A ono se najednou ukázalo, že v něm je nějaká taková vnitřní síla, taková, která rezultuje trošku v takovou jako urputnost, že se něco jako naučím a naučí se to velmi slušně. Ale zároveň, že ve finále, když ho jako poznáváte čím dál víc, a myslím si, že Česko ho poznává čím dál víc, že skutečně v něm je víc, než si kdokoliv představoval. Tak v něm jsem se třeba spletl. Z jiných politických stran si myslím, že výborný politik je Ivan Bartoš, nevím teda, jak to s ním dopadne, i když tam jsem trošku ve střetu zájmu, protože on chodil na stejný gimpl jako já v Jablonci, akorát o deset let mladší, tak jo, jsou prostě takový, no. No a pak jsou takový kousky, který se dějí ve sněmovně a slyšíte o nich přibližně tak
pětkrát za volební období, to vždycky, když se vyslovuje důvěra nebo nedůvěra vládě, protože to se musí dělat po jménech, říkat si Ježišmarja, co to je, tenhle tady je taky. No a nebo tam jsou potom přesně, že si řeknete, co to je, tenhle tam je taky, ale stanou se těmi jazyčky na vahách. Vzpomeňme vládu Mirka Topolánka, která vlastně padla kvůli několika poslancům, o kterých asi, pokud by byla ta doba klidnější, pokud by to nebylo 100 na 100 tehdy ve sněmovně, tak bychom asi o nich možná neslyšeli. No, jasně. A tady, jako v Česku je to tak, že ta společnost a v různých ohledech, jo, ať už to bylo jako dominantně mezi pravice, levice, ČSSD, ODS, anebo teď ta, řekněme, národovecky populistická a otevřená evropštější liberální část, vždycky je to nějak půl na půl, no a ty výsledky volební podle toho taky tak vypadají. To nebyla jenom vláda Mirka Topolánka, to byl vlastně už vznik vlády Mirka Topolánka, kdy najednou v sobě objevili, jak se jim tehdy říkal, konstruktivní poslanci, pánové Melčák a Pohanka, kteří najednou z ČSSD přišli na stranu Mirka Topolánka. Tak jo, jasně, samozřejmě, no ta hvězdná pěchota někdy, když dostane ty správné zbraně, řekněme, tak dokáže přejít na tu druhou stranu, to je fakt tam má důležitost. No. A tady ti hlavní hráči, Mirek Topolánek, Jiří Paroubek, byl to zdroj pro komentátora dobrý? Na nápady, články. Tam se toho dělo tehdy opravdu hodně. No tak jenom, když se podíváte na Jiřího Paroubka, tak to je zdroj sám o sobě a opravdu, jako, opravdu všeho možného. Mě ten člověk nesmírně baví, protože on, jako, já myslím, že v životě je nejdůležitější vždycky nějak jako přerůstat sám sebe, učit se nové věci, dívat se do nových oblastí, což vás neustále občerstvuje a umožňuje vám to neskamenět a předčasně nějak nezestárnout. No ale jako Jiří Paroubek, netvrdím, že předčasně zestárnul, vypadá velmi slušně, ale jako intelektuálně, když čtete to, co píše teď na serveru Vaše věc, který si založil, tak tam furt z toho čouhá, to jako kdyby psal objednávku v socialistických restauracích a jídelnách v roce 1986. A je to řízlý takovou naučenou jako literární machou, takže Jiří Paroubek je nesmírně zajímavá postava. V tomhle směru. No. Co prezidenti dva poslední, Václav Klaus a Miloš Zeman? Já mám problém mluvit slušně. Protože teď se právě ukázalo, že nám tady vlastně 20 let vládnou, nebo vládli, nebo se jako morální autority tvářili. A byli tak vnímáni často, protože Pražský hrad je sídlo těch českých králů, ta autority, která sestupuje do té nížiny pražské a do té české kotliny. Takže to byli lidé s velice intenzivní vazbou na Rusko a konkrétně na Vladimíra Putina, který vždycky plánoval to, k čemu dochází teď. A i když oba teď tvrdí, že se spletli, že netušili, že... To mě hluboce zklamalo, to Rusko, říká Václav Klaus. Netušil jsem, co se stane, říká Miloš Zeman. Tak já jim absolutně nevěřím. Oni možná nevěřili tomu, že dojde k brutální válce, kde se budou bombardovat nemocnice a já nechci ty zvěrstva popisovat, ale pomáhali tomu, aby se Česko stávalo, řekněme, takovým hubem, přes které vlastně putinovská ideologie mohla pronikat do Evropy. Měli jsme tady 20 let, jsme tady měli velvyslanectví, které bylo disproporčně vůči velikosti země 10x takové. A byl to jeden agent vedle druhýho. Dezinformační scéna, která odtamtud vycházela, ta byla v Česku. Tady si Rusové zkoušeli to, co bude fungovat na západě. My jsme byli takový polygon zkušební dezinformací. A tohle to všechno kryli tihleti dva pánové. Takže pokud bych měl posuzovat Václava Klause a Miloše Zemana, tak to rozdělím na dvě části. Václav Klaus a Miloš Zeman
v 90. letech. Václava Klause si cením za to, že naučil Čechy kapitalismu. Miloše Zemana si cením za to, že tady vybudoval v opozici vůči liberální pravici něco jako demokratickou levicovou stranu. I když to bylo také pochybné, ale to by bylo na dlouho. To je jedna věc. A potom je tady druhá věc, z nějakých důvodů, proruská agentura v české politice, která tady způsobila hodně problémů a nebojím se říci hodně zla. Takže kdybych psal jejich politický nekrolog a psal bych jenom o jejich prezidentství, tak bych tam nedokázal najít dobré slovo. Může komentátor, teďka jsme vlastně i zmínili dva politiky z opačného názorového spektra, minimálně dva rivaly z těch 90. let. Z opačného. 98, opoziční smlouva, ano, milí, ano, pravda. Milí pravda, Václave, pravda. Milí Miloši. Teď už to není levice a pravice. Teď už prostě to jsou dva úplně jiné světy. Já tím jenom mířím k tomu, jestli komentátor má být v těchto případech třeba nestranný nebo snažit se o nějakou nestrannost všem měřit stejným metrem, nebo jestli se tam nějaké ty osobní přece jenom preference projevují, nebo jak je odstínit, aby člověk nepsal v duchu toho, co si sám vlastně třeba politicky myslí. Přece jenom jsme všichni lidé, chodíme k volbám, nějaký politický názor každý z nás má. Rozumím, no. Ono jako si často říká, že základní novinářská kritéria jsou nestrannost a objektivita. A já na to odpovídám ne. Nestranný a objektivní jenom Bůh. Já jsem novinář, nikoli Bůh, ale člověk, a píšu komentáře, takže to samozřejmě vychází z nějaké názorové základny, z nějakých zkušeností, z nějakého etického přesvědčení. Já bych ta kritéria nestrannosti a objektivity nahradil kritériem férovosti. Mm-hmm. Protože vím, co je zač Miloš Zeman. Nemůžu tím pádem jeho jakékoliv konkrétní prohlášení brát jenom ve smyslu toho konkrétního prohlášení, ale musím přemýšlet, co je za ním, musím ho posuzovat v kontextu jeho předcházejícího působení. Takže v tomto nebudu asi v očích mnoha nestranný a objektivní, ale musím být férový tak, abych mu dokázal přiznat, dejme tomu kredit za něco, co je, dejme tomu, v tuhle chvíli pozitivní a musím být férový především v tom smyslu, že se mu nesmím snažit přišít v uvozovkách nějaké negativní záležitosti, kterých se třeba nedopustil a nesmím to udělat zejména z toho důvodu, že to je snadné, že to je jednoduché a že to je křivé. Takže můžu mít názor, což se ode mě čeká, ale omlouvám se, nebudu nestranný, nebudu objektivní, ale vždycky se snažím být férový i vůči těm, ke kterým můžu vnitřně cítit nějaké historicky vzniklé animozity a ty se snažím dávat do závorky, jak říká Václav Klaus. Dá se nicméně ta nestrannost třeba formulovat minimálně tak, že když Miloš Zeman udělá něco, co si zaslouží kritiku, tak tu kritiku dostane v tom komentáři. Když udělá Václav Klaus něco, co si zaslouží kritiku, tak i on dostane samozřejmě rovným dílem podobnou pozornost. Nebudu nikomu vlastně jakoby nadržovat v tomto smyslu. No jasně, a samozřejmě, když něco udělá Miroslav Kalousek, Petr Gazdík, co já vím, Petr Fiala, no tak dostane samozřejmě naloženo, co se do něj vejde. Ovšem, znova říkám, pískat rovinu mezi národně konzervativní politikou spojenou s dezinformačními weby na jedné straně a normální evropskou, ať už levicovou, pravicovou, liberální nebo sociální politikou na straně druhé, to prostě nejde. To prostě nejde, to jsou hodnotové záležitosti.
A když člověk cokoliv píše, tak tohle by, myslím, měl mít na paměti, že tady opravdu jsou ty dva póly. Ale věcně jsem schopen pochválit Miloše Zemana za jeho vztah k Izraeli. Tam si myslím, že to je naprosto, naprosto fajn. Na druhou stranu jsem schopen se vysmát Miroslavu Kalouskovi kvůli jeho velmi komplikovanému odcházení, oznamování, neoznamování prezidentské kandidatury a pak si vyslechnout několik desítek či stovek nelichotivých slov v telefonním sluchátku. To všechno jo, ale v současné době, v současné společnosti, v současném světě je tady část, řekněme, nějaká mentální hemisféra, která je objektivně nebezpečná a fyzicky, vidíme to teď na Ukrajině, tak pískat rovinu mezi touhletou částí a její agenturou v České republice a normální českou politikou, to neumím a nebudu. Jak se člověk sám ale odstíní od toho svého politického názoru? Jste volič, jste občan, někomu asi ten volební lístek házíte, protože se netajíte tím, že chodíte volit, jasně, že nejste jako někteří jiní novináři, kteří říkají, že k volbám nechodí. To mě přijde taková macha od Václava Moravce trošku tohle. No. Ale přece jenom v tom komentáři by to asi nemělo být znát. No, jako před volbami, opět. Před volbami, když vidím, že tady je nějaká zásadnější volba, než která se týká toho, jaké budeme platit daně, anebo jestli otevřeme o 10 školek víc nebo míň, ale když to je volba skutečně, která se týká zásadní orientace České republiky, anebo nějakému směru k nějakému latentnímu autoritářství, omezování svobody slova a tak dále, tak se nebudu odstíňovat absolutně od ničeho. Nebudu dávat nikdy pozitivní doporučení, ale budu vždycky říkat, lidi, na tohle to si dejte bacha, protože podle mého přesvědčení, podle mých zkušeností a podle toho, co se děje jinde ve světě, je tohle to nebezpečný a může se vám to vymstít. Čtete někdy komentáře ke svým textům na sociálních sítích? Na sociálních sítích, jo. Pro mě právě je to hodně důležitý. Ze dvou důvodů. Za prvé tam někdo má věcnou připomínku, udělám prostě nějakou chybu, nebo něco nedomyslím a někdo tam připíše, hele, jako tady máš třeba jako blbě kontext, řeknu, ježiš sakra, to je dobrý, fajn. No, z druhé strany chodí hejty a pro mě to je velmi užitečný nahlídnutí jako do jiného mentálního světa, tak některý lidi nebo boty, některý zablokuju, ale některý si tam zcela záměrně nechávám, protože mě poskytujou... Je to zdroj inspirace. No, inspirace, okýnko do toho druhého světa, taky se o tom někde docela dá hezky psát. Ale rozhodně nikdy nečtu komentáře pod svými texty na webu. Mm-hmm. To v žádném případě. To jsem dělal na začátku. A pak jsem si začal hledat na Google, jaký by asi byly nejvhodnější pro mě antidepresiva. No a pak jsem zjistil, že nejvhodnější antidepresivu mě to prostě nečíst. Teď se objevuje nicméně poměrně silně názor, že některé placené články na webech vlastně zpravodajských serverů by se měly dát k dispozici čtenářům bezplatně, aby byla jistá protiváha té záplavě dezinformací, která vlastně na internetu bezplatně je. Co si o tom myslíte? Já odpovím oklikou. Mám trošku problém s tím, abych si myslel, že ve chvíli, kdyby se třeba odemkly hospodářky na webu, nebo by se odemkl v Deník N, nebo kdyby se odemklo Echo, že by najednou lidi, kteří čtou Sputnik, Parlamentní listy, Protiprout, až ho teda zase zapnou, takže by začali číst hospodářky Deník N v Echo. Já si myslím, že úplně ne, ale to, co pojmenováváte, to samozřejmě problém je, protože když se podíváme na to teď, hned má, dejme tomu, v nějakých 35 tisíc lidí platících Deník N nějak tak jako přibližně tak. No a a když máte Parlamentní listy, tak
tak tam je to zadarmo a těch lidí je tam logicky víc. Já se to někdy snažím trošku takovým jako pokoutním způsobem obejít, protože my na iHNEDu máme možnost, já teď nevím, jestli neprozradím něco, co nemám, ale dobře, máme možnost odemknout 10 článků měsíčně. A vždycky, když mám pocit, že jako je to něco, čím bych opravdu třeba mohl, nevím, 5, 10, 20 lidí z té sféry, která je normálně oslovovaná jako primárně tím prostě dezinfem, nebo jenom těma populistickýma blábolama, jo, to už je jedno, že by si to mohli přečíst. No tak to prostě odemknu, hodím to na sítě, opatřím to velkým nápisem odemčeno a ono si to samozřejmě potom jako přečte mnohem víc lidí, že jo, někdo jako mě pochválí, někdo řekne, hele, mělo by být odemčeno všechno a může to mít smysl, no. Ale jako ten problém tady je, ale myslím, že nezmizí, protože varianty jsou dvě. Buď to pošlete novináře po šichtě na pastvu, protože nebude na zaplacení ty novinářské produkce. Nebo prostě si řeknete, OK, je fajn financování nějakýma velkýma finančníma skupinama, což teda jako v Česku se už to rozjelo a potom nikdy si nebudete jistý, kdy ten člověk nepoužije to médium jako atomovej kufřík. No, pak další varianta je jít nějakým severským směrem, což znamená dávat nějakou formu státní dotace i privátním médiím. Tam zase by ta média mohla ve finále zpívat vládní písničku, že jo? Protože přece jenom jako kultura celková a očekávání třeba těch politiků v Dánsku od těch médií, který jsou státem dotovaný, by asi bylo řádově někde jinde než od našich politiků těm našim médiím. Takže je to opravdu komplikovaný a teď si myslím, že opravdu nejlepší možnost, jak tam zachovat nezávislost, i takovou tu vnitřní, jo, protože člověk jako nějak tak jako ví, pro koho píše, tak je ta ekonomická nezávislost, jo, že pak se cítíte najednou jako svobodnější a proto o to třeba my usilujeme. Já se tady na závěr vrátím možná takovým obloukem k rozhlasu. My se tady vlastně scházíme v podcastu, vy současně jste autorem 2 podcastů v Hospodářských novinách. Ty podcasty jsou vlastně takový nový formát, nový žánr. Je to svým způsobem pro vás taková renesance rádia? Osobního, protože když jsem začal dělat podcast Ranní briefing pro Hospodářky, tam se na tom střídá 5 lidí a 3 z nás mají rozhlasovou zkušenost, tak jsem si najednou připadal, jako kdybych omládnul o 20 let. Ale to máte jako ze vším. K něčemu se vrátíte, jste z toho nadšená. No, pak vám to začne připadat jako taková trošku jako rutina, to nadšení opadne, ale je to zajímavý, baví mě to, je to prostě určitě. Ale i daleko víc lidí začalo poslouchat vlastně ty dlouhé zpestření. Formáty, protože podcasty jsou o dlouhých formátech. Ale já tomu vůbec nerozumím. Já nevím, no. Když Jindra Šídlo říkal, že podcast je rádio pro lepší lidi, jako for to myslel samozřejmě, tak jsem tomu tak trochu přitakal. Ale pak, když jsem si pustil ty nejposlouchanější český podcasty, nechci se nikoho dotknout samozřejmě, Příběhy obyčejného zločinu, asi to je dobrý, ale když se tam 10 minut nějaký jako asi chytré dámy a nějaký 2 holky tam nějak povídají o tom, kde jako co nakoupili, asi říkám, to je nějaká doba, ke který já už asi úplně nemám přístup. A tak vidíte, teď jsme se dostali k tomu, že jsem starý. Super, ale budu se pokoušet k tomu najít cestu, ale opravdu nevím, jestli nebude příliš hrbolatá v tomhle případě. Ta nabídka je široká, takže tam jistě najdete něco sobě ušitého na míru. No já mám rád anglický podcasty. Mám rád anglický podcasty v BBC Documentary, to je úžasná záležitost tam, ale to je velká rozhlasová reportáž. Jo, já vlastně nevím, no podcast to je hrozně široký pojem, ale to, co se tady považuje za podcast, tak to jsou takový ty keci, jo. Ale to, co se považuje za podcast třeba v té Británii, tak to je plnohodnotná, skvělá rozhlasová reportáž, kde prostě jsou zvuky z místa, mluvějí tam respondenti, je to prostě vycizelovaný a tohle mám rád. No ale
je to podcast nebo je to rádio, já nevím. Tak já doufám, že i naše posluchače bude náš podcast bavit, že pro ně bude přínosem. No takhle dlouho, teda to si myslím, že nevydržel nikdo, ale děkuji za pozvání. To říká komentátor Hospodářských novin Petr Honzejk v podcastu Background ČT24. Já moc děkuji za to, že jste přišel. A vy nás můžete sledovat na sociálních sítích a na YouTube nebo v podcastových aplikacích. Od mikrofonu se loučí Veronika Malá.